Ano, samostatné české království. Správná myšlenka. Ale kdo by měl být českým králem? Já bych o jednom věděl a zasloužil by si to, protože on ten protirakouský odboj vede. A z jakého je rodu? Je to syn prostého kováře Josefa Masárika. On je Slovák? Moravský Slovák. Ale to jeho jméno můžeme počeštit. Byl by to král Tomáš Garrigue Masaryk. A to on možná bude mít rád nejen koně, ale i pejsky, když se jmenuje Harrigue. G. Kdo je pro Cimrmana? 2. Kdo je pro Masaříka? 3. Takže o pouhý jeden hlas zvítězil nad Cimrmanem Tomáš Harrigue Masaryk.